Bezpečnost letu podle omáčky. Já vás vítám a máme na vás hnedka v úvodu první otázku. Letěli jste někdy teďka v poslední době letadlem? Třeba v posledním roce nebo 2 letech? Tak co? Jak se vám to líbilo? Jak jste byli spokojení se stavem motoru? Jaký byl materiál letadla? Ošahali jste si ho? Byl bezpečný? Co takhle posádka? Měla dostatečnou výbavu, kdyby se stala nějaká havárie? Jo, ověřili jste si to. A co typ letadla? Vybrali jste si ten typ letadla, který je bezpečnější než ty ostatní? Prozkoumali jste si to? No, pokud ne, tak jste na tom jako 90% cestujících. Víte, podle statistik a podle analýz my hodnotíme bezpečnost letu podle něčeho, co absolutně nemá nic společného s bezpečím. Podle úrovně jídla na palubě, podle ochoty posádky a podle toho, jak se na vás usmívají. Možná to zní šíleně, možná si říkáte, Tome, tobě snad přeskočilo. Opak je pravdou. Přitom zcela opomíjíme věci, které hrají zásadní roli pro bezpečnost letu. Třeba to, v jakém stavu je motor letadla. Třeba to, v jakém stavu technickém je podvozek, jak je opečováván. Nebo třeba i to, jak unavený je pilot letadla a v jakém je emocionálním rozpoložení. Tohle to jsou všechno faktory, které rozhodují o bezpečnosti. Nicméně my jako cestující se cítíme v bezpečí v okamžiku, kdy se na nás letuška hezky usmívá a kdy nám přinese dobré jídlo. Tomuto, co říkám, my v marketingu říkáme emocionální zkreslení. A je to něco, s čím dneska manažeři, marketéři, marketáci, všichni lidé na vysokých pozicích umí pracovat. Jsou v tom skvělí, jsou v tom znamenití. Kdyby nebyli, tak pravděpodobně svoji práci nedělají. Ono totiž nejde tak ani o to, co se děje v zákulisí, ale jde o to, co vy si myslíte, že se děje v zákulisí. Proto existuje vysoká pravděpodobnost, že jste zrovna přistáli s letadlem, které mělo třeba míru pravděpodobnosti havárie 50% nebo 40%, ale vy jste to nevnímali, protože jídlo na palubě bylo skvělé a protože právě se stévár hezky usmál. Wow! Řeknete si. Emocionální zkreslení má velkou moc a dokáže nám v podstatě rozostřit vnímání a tu naši pozornost věnovat něčemu, co absolutně nesouvisí s něčím, jako je bezpečnost, jako je naše zdraví, jako je naše bohatství, ale přesto tomu podvědomě uvěříme. Víte, to je jeden z důvodů, proč mnoho zaměstnavatelů dneska uzavírá dohodu o mlčenlivosti se zaměstnanci, protože prostě a jednoduše zaměstnanci dneska vidí do těch střev té firmy, vidí dovnitř, jsou součástí. A pokud třeba na něco přijdou po těch letech, že tam něco není úplně fajn a něco se zlepšuje a ve svém rozpoložení to začnou sdílet někde s veřejností, tak to je špatně. Proto se uzavírá mlčenlivost. A mám pro vás takové tipy a doporučení, na co se vy můžete zaměřit a jak můžete právě vy využít sílu emocionálního zkreslení ve váš prospěch. Zaměřujte se na servis. Zaměřte se na péči o zákazníky. Místo toho, abyste svoje zákazníky nebo klienty nutili číst to, jak jste úžasně bezpeční, jak skvělý máte materiály a tak dále, nechte je to pocítit. Nechte to pocítit přes jednoduché věci. Například Student Agency pochopila velmi jednoduše, že pokud chcete získat zákazníka, tak je úplně zbytečné mu líčit, jak bezpečný je autobus, z jakého kovu je vyroben. Prostě jednoduše ve Student Agency dostanete zdarma kávu nebo vodu. A je to vyřešeno. Vy se cítíte skvěle a doporučujete službu dál. Ve svém podnikání či ve své práci se zaměřte na něco podobného. Dějte drobnou věc, drobné vylepšení. Zaměřte se na péči či o to, aby se zákazník či klient s vámi cítil skvěle. A druhá věc, druhý tip, druhé doporučení pro vás. Prezentujte tuto péči. Vykašlete se na to, že na web dáte to, jak jste kvalitní a tak dále, z jakého materiálu vyrábíte nebo jak jste pečliví ve službách. Dejte tam prostě jednoduše usmívající se zákazníky, usmívající se klienty, lidi, kteří to řeknou za vás. Nevytváříte ten obraz, který lidé mohou vnímat jako manipulativní. Prostě a jednoduše nechte mluvit vaše zákazníky. Dejte tam třeba usměvavé zákazníky, lidi, kteří řeknou to, co si myslí o vás. Dejte tam reference. A mám pro vás v závěru tohoto krátkého podcastu nebo vysílání výzvu. Vaší výzvou, kterou bych byl rád, abyste si splnili, protože víte co, něco je pasivně přijímat informace, vnímat je, nadchnout se, ale druhá věc je to dát do akce. A já si myslím, že to, co je pro vás klíčové, je právě to, abyste vy sami vnímali výsledky ve svém životě, abyste vnímali to, jak se cítíte ve svém podnikání, ve své práci a abyste rostli cestou, která je vám příjemná. Proto mám pro vás podnět. Co máte udělat? Zamyslete se nad tím, jak můžete zlepšit péči o vaše zákazníky či klienty. Jak jim můžete dopřát pocitu, že se o ně více staráte, že o ně více pečujete, že o ně máte větší zájem. Zamyslete se nad detaily. Můžou to být drobné věci, třeba, že upravíte nějaký automatizovaný e-mail, že třeba změníte oslovení, že jednoduše třeba místo toho, abyste produkt vylepšovali, jeho materiál a tak dále, prostě k tomu produktu dáte nějakou službu navíc. Něco, co zákazník nečeká, něco, co ho překvapí a co mu udělá radost. Já vám do toho nebudu už více kecat, protože bych to vymyslel za vás. Tady to je pro vás taková výzva, kde prospěšnou cestou hledáte řešení vašeho podnikání, vaší značky a toho, aby se vám to líbilo a dávalo vám to dál smysl. Užijte si to, kultivujte dál své vnitřní bohatství a vydělávejte více tím, co opravdu milujete. Já se těším v dalších podcastech nebo vysíláních.